Zdravotnická záchranná služba Jihomoravského kraje, dobrý den. Jmenuji se Katka, pracuji na operačním středisku. Hovoru je pořád hodně a jsem z toho už celkem unavená. Nejvíc mě trápí, že nemůžu být se svýma klukama tak často, jak bych si přála. Odpočinu při jízdě na koni, na co se nejvíc těším, až všechno bude tak, jak to bylo dřív. Jmenuji se Eva, u záchranné služby pracuji jako lékařka. V této době mě trápí nejvíce to, že ošetřujeme pacienty, kteří jsou mladí, jsou postiženi covidem a ve velmi vážném stavu. Prosím všechny, dávejte na sebe pozor. Nejvíce si odpočinu na procházkách se psem v lese a na co se nejvíc těším, na cestování a nejvíce mi chybí setkávání s přáteli. Jmenuji se David a sanitku řídím 10 let. Pandemie trvá už dlouho a jsme hodně unaveni, ale snad už bude líp. Nejvíc si odpočinu, když jdeme s naší dcerou na procházku a těším se, až vyrazíme na naši první společnou dovolenou. Jmenuji se Silva, pracuji na oddělení krizové připravenosti a mým úkolem je zajišťování ochranných pomůcek pro výjezdové skupiny zdravotnické záchranné služby. V svém volném čase miluji rychlou jízdu ve svém automobilu a po ukončení koronavirové pandemie se těším na setkávání s přáteli při dobrém jídle a pití. Jmenuji se Michal a pracuji zde již 15 let jako záchranář. Práce je velmi náročná a do ochrany oděvu se oblékáme i několikrát za směnu. Musíme to ještě vydržet, je potřeba se chránit. Nejvíc si odpočinu, když si hraju se svými dětmi. A na to se těším, až vyrazíme s rodinou někam mezi lidi. Jmenuji se Hana a jsem ředitelka Jihomoravské záchranky. Máme za sebou opravdu těžký rok a mě nejvíc trápí, že moji kolegové si vlastně vůbec neodpočinuli. Já bych jim chtěla moc poděkovat za to, s jakým úsilím a nasazením to těžké období zvládli. A doufám, že v létě už si užijí zaslouženou dovolenou podle svých představ. Já nejraději odpočívám aktivně při sportu, ať už se svými přáteli, anebo se syny. A na co se těším? Těším se na to, až se začneme na sebe usmívat nejen očima, ale taky ústy, bez roušek a respirátorů. Moc vám všem děkujeme za podporu.